Takže, ahoj, ahoj, já všem zdravím a teď vítám u naší série začátečník, kde si společně vysvětlíme, co a jak funguje. Pod minulý videích jste mi poměrně dost psali o spotřební doplňky, zásoby a vybavko, takže já jsem se rozhodl, že vám to v tady videu zkusím nějakým způsobem schrnout, tak aby se to pochopili i vy, začátečníci. Takže můžeme jít rovnou na to. Vejdej, anyway, budu moc rád, když po tady videu napíšete, co další byste chtěli vidět, s čím vy máte problém. A já už to nebudu zdržovat. Začneme základníma spotřebníma doplňkama, což je adrenalin, více účelák, ofičí kapky, malý nářadí, malá lékárnička a hasičák. Pokud nemáte autoloudr, tak mám doporučuji vozit adrenalin, malou sadu a velkou sadu, jelikož ho adrenalinem s ním rychleji má máte trošku vyšší modul damage, takže třeba v 1 versus 1 máte větší šanci, že vyhráte, pokud jste třeba stejný tanky na stejných HP proti sobě. Zároveň více účelák vozím, jelikož je úplně zbytečnost vozit místo toho třeba lékárničku, jelikož více účelový balíček je, no, jsou všechny ty tři doplňky najednou. Dál, pokud máte autoloader, jako je třeba tady T57 Heavy, tak tam adrenalin nemáte k dispozici, a tam vozím teda zvýšený výkon motoru, ten vám přidá 20% výkonu, to není moc, ale občas se vám stane, že potřebujete rychle ujet a přece jenom ty opičí kapky vám pomůžou aspoň o trošičku rychleji ho tam zmizet a třeba díky nim ani nemusíte umřít nebo nemusíte dostat tu ránu, kterou byste bez nich dostali. Jelikož jsem říkal, že to jsou vlastně základní spotřební doplňky, jsou tady tanky, které mají i trošku jiný, mají trošku víc, jako je třeba tady V405. Ta má vylepšený opičí kapky, ty vám přidají místo 20%, 50% k výkonu motoru, 10% k rychlosti otáčení a zvyšují vám i maximálku dopředu i dozadu. Používám zase, jste obrovský papírový TD, takže se co nejrychleji potřebujete dostat na pozici, kde budete safe. Já na začátku bych zapnu opičí kapky a jsem tam o několik vteřin dřív, než bych tam byl bez nich. Takže kolikrát ani nedostanete ránu od toho lajta, který najde na tu pozici, ze který vás rozsvítí, protože vy projedete trošku rychleji. Dá, teď to má třeba i čeriotýr, kalibrace zaměřovače, snižuje vám rozptyl, tak, uh, stejně tak vám snižuje uh, čas zaměření, což je poměrně užitečná věc, hlavně když ostřelujete na dálku, třeba vidíte, že nemáci krosou pryč a chcete si tam na že jo je lepší, když se zlapnete, tak máte že jo, větší šanci, že je trefíte, jelikož rychleji zaměříte a zároveň jste i přesnější, ale vůbec mi nevyhovuje vozit takhle uh, třeba občí kapky s, tím, uh, s tou kalibrací zaměřovače, jelikož mě vadí potom ta absence jedné opravy, kterou kolikrát uh, využijete prakticky v každé bitvě za mě teda. Dál zrychlené nabíjení granátů, uh, já to vůbec nevozím, když máte tři náboje, tady jako EV45, tak vám to snižuje o 30% nabíjení mezi jednotlivýma nábojema, což je v rámci třeba, nevím, půl vteřiny, jo. Ono to kolikrát pomůže, když vám třeba nepřítel ujíždí třeba za barák, tak byste tu poslední ránu nestihli. Ale já radši jednou za 10 her nestihnu poslední ránu, než abych potom zbytečně dostal munici, kterou si budu moc opravit, protože jsem si na začátku hry opravil pásy, jo. Dále britský heveny a třeba tady střední čimera mají reaktivní pancíř, který vám vlastně snižuje obdržené poškození o 20%. Abyste si dokázali představit, o co jde, tak třeba pokud po vás bude střílet hvězda, která by vám dala přesně za tisíc rol, jo, tak vy místo ty místo tisícovky, když máte aktivovaný reaktivní pancíř, dostanete pouze osm stovek Což kolikrát jako hodně může pomoct. Za mě je to jeden vlastně z nejužitečnějších spotřebních doplňků, takže tady jsem si ospustil tu malou opravu a vzal jsem tady reaktivní pancíř. Ono ta oprava kolikrát může fakt jako hodně chybět, ale když jste v jedné si na situaci a zapnete si adrenalin a zároveň reaktivní pancíř, je to strašný Kentus. Stalo se mi, že jsem byl proti tanku, byli jsme jakoby navzájem na ránu v podstatě, ale on by nabil mnohem rychleji asi o 4 vteřiny nebo kolik to bylo. Když jsem zapil reaktivní pancíř, tak on zbyl mi asi 4 HP. Normálně by mě rolnul, že jo, takže by mě zabil. A díky tomu já jsem stihl nabít a zabil jsem jeho. Reaktivní pancíř v té hře, kolikrát strašně dost pomůže. A zachrání vám hodně HP, což co si budeme, to se docela hodí. Jako další se podíváme na zásoby. Co jste mi posílili replay zase? Zásoby nevozíte, no ne replay, ale občas jsem vám s něčím pomáhal třeba přímo v garáži a vážně zásoby, někteří z, z vás vůbec nevozí. Co, když se na ně koukneme, máte tady vlastně dva benzíny, v podstatě je to vylepšený palivo, ale všichni tomu říkají benzín. A dál tady máme vlastně jídlo a ochranou sadu. Já buď to vozím uh, dvě jídla a vylepšený palivo, anebo vozím jedno největší jídlo, největší palivo a ochranou sadu. Uh, ono ochraná sada je jedna z věcí, kterou ve hře vlastně v podstatě nemůžete poznat, tu, ty procenta k ochraně posádky, ale kolikrát vy o tom nevíte, ale když dostanete zásah a nic se nestane jako posádce, tak je zrovna možný, že kdybyste neměli ochranou sadu, tak vám třeba zabijou řidiče, jo? Hlavně třeba na tancích je V4005, tak je to hodně potřeba. Jelikož i když máte, to se potom za chvilku ukážeme, vlastně zásobu, která vám snižuje poškození z Hček, tak uh, modul damage heček se nesnižuje takže pokud vás trefí hvězda, tak i když dá o těch pár procent míň se týče damage, tak vám vyřadí stejně uh, vlastně, posádky a spod, uh, modulů takže ochrana sada je kolikrát strašně potřeba uh, Vylepšené palivo, tak to vám zvyšuje průměrnou rychlost, směrný výkon, rotaci věže a uh, jídlo, tak to vám se zlepšuje posádku k tomu asi není co víc říct Rozhodně bych osobně teda nešetřil na třeba jídle, že bych si místo toho velkého dal to malý a to stejný s tím palivem. Já si radši připlatím, ono, ty to není až tak moc vidět. Je to fakt jako ma malá věc, ale on vám to kolikrát i pomůže. Jak jsem říkal, že V45 má snížení poškození z h tak se na to rovnou podíváme. Je to spotřební doplněk, e, protistřepinová vložka, snižuje vám tedy o 20% poškození z výbušných granátů. Ono se to poměrně hodí. Pokud jste takovýhle papírový tank obrovský, který víte, že každý bude h tak se vám to snížení damage opravdu hodí. Jelikož kdokoliv na vás bude střílet, tak střílí h Zároveň ochranná sada, jak jsem říkal, sice si tam to snižuje poškození z háček, ale nesnižuje to jejich modul damage. Jinak pokud nevíte, v minulém videu, kde jsem vysvětloval munici, tak se na to určitě podívejte, vysvětloval jsem, co je modul damage a jak ty háčka fungují, takže určitě ochrana se s vám díky tomu bude hodit. Jako poslední věc nám tady zbývá vybavení. docela dost často se mě třeba v chatu na streamu co si dát za vybavení na daný tank. Ono je poměrně důležité si uvědomit, jaký tank hrajete a jaký má plusy, jaký má mínusy. Uh, tady třeba uh, kalibrovky a nabiják, to je vlastně nejzákladnější věc. A když hrajete třeba pětku a jste nový hráč a nemáte tolik kreditů, tak aspoň ten nabiják nebo kalibrovky byste si na ten tank dát měli, jelikož to je prostě jedna z těch nejzákladnějších věcí, co byste tam měli mít. Uh, jako první věc, na kterou se koukáte, je vaše, vaše penetrace. Je 7 má penetraci nízkou, takže automaticky dávám kalibrovky. Je lepší nabíjet trošku pomalej a probít, než nabíjet rychleji a neprobít. Zároveň, když budete mít třeba, dejme tomu, prase, že jo, na něj si kalibrovky nedáte, na něj si dáte nabíják. Vitalita, uh, obraný systém, vylepšené moduly. Tady si vždycky rozhodujete, jestli budete dostávat rány, anebo chcete ramovat. Tady ty vylepšené moduly, které vám zvyšují odolnost pásů a snižují vám poškození, který dostanete z ramu, bych dal maximálně na Drákulu a třeba na LTTBčko, se kterým vážně ramovat budete jinak s většinou tanků spíš využijete obranný systém, jelikož zase funguje to jako tak e, ochranná sada, není to tak učený, ale funguje to na ten stejný způsob. Dále specializace, to je první, e, buď tady máte vylepšenou optiku nebo maskovací síť, maskovačku si dáte pouze na tanky, se kterými budete kempit. A chcete, abyste nebyli spotlí, já to mám vždycky na hvězdě, i když to občas hru agresivně, mám to určitě na Scorpionovi G, mám to na ISU 150, prostě na tom, v čem budete sedět vzadu. Uh, či, cokoliv s čím kempit nebudete, tak na tom vozíte vylepšenou optiku. Tak, vylepšený pohon dělá a nebo přeplňování. Jakmile hrajete tank, se kterým nebudete vyloženě kempit, tak bych určitě bral uh, vylepšený pohon děla, jelikož ono se vám hodí vždycky zaměřit trošičku rychleji. Hlavně třeba tady u těch ruských medek, uh, heaven. U medek to není tak potřeba, ty tam mají jaký 30 nebo vteřiny nebo kolik máte, 62 Každopádně jo, vylepšený pohon děla se hodně často hodí. Uh, není snad žádný tank, na kterém bych vozil to přeplňování, já bych to maximálně třeba na hvězdu, se kterou budete kempit, ale i tak na ní mám taky uh, vylepšený pohon Tak, zdokonalá montáž, respektive HP, nebo pancíř. Uh, to, je, to si musíte uvědomit, jaký tank vlastně hrajete a jestli vůbec nějaký pancíř máte. Protože kdybyste se jeli na FV405, zlepšený pancíř, protože jste papírový, tak je vám to k ničemu, že jo. Uh, dostáváte procenta k tomu pancíři, takže pokud byste zvyšoval uh, pancíř v 4500 tak byste prostě přidali 4% k tomu toaletnímu papíru, který už je tak dost slabý a i s tím vás proběhne úplně každý. Takže tam byste měli zvážit spíš tu dokonalou montáž. Každopádně třeba, co se týče IS7, úplně každý vás proběhne na vanou a kdokoliv na hečko, tak vás proběhne i do těch štík většinou. Občas tam něco ale to spíš střílí hráči bez goldů. Uh, Nevám vám RNG, já bych tady spíš zvolil uh, ty HP, než uh, zdokonal, vylepšení pancíře. Dá uh, akcelerátor motoru, anebo vylepšené řízení. Tady je třeba si uvědomit, jestli se potřebujete rychle otáčet, anebo zvýšit celkovou rychlost. Otáčení uh, vozím třeba na hvězdě smrti, tady máme, ne tak nevozím, už ji vozím. <laughs> já tady si to video točím na několikrát, takže už jsem, tady na, uh, jsem to na té hvězdi ukazoval a se jsem to omylem překlikl. Každopádně, s EV215 B183, když ho, když vás bude někdo objíždět, potřebujete se co nejrychleji otočit, aby vás neukroutil. Takže tady se vám bude to vylepšené řízení víc hodit než akcelerátor motoru. Zatímco na no něj že jo, máte věž, tam spíš využijete ten akcelerátor, který vám zvýší průměrnou rychlost, měrný výkon, všechno možný, že jo? ale ne až tak pomoc to otáčení, že jo? ale máte věž, to vám tím vlastně kompenzuje. Uh, vyvážené dělo anebo vertikální stabík. Já teda na spoustě tancích vozím uh, vyvážené dělo. Já na většině tancích vozím teda vyvážené dělo, jelikož vám zlepšuje rozpylnost 100 metrů. Ono i celkově ten, to chování děla. Přece jenom, když hrajete tanky, které fakt strašně dlouho zaměřují, jako je třeba T34 tak bych na ní možná vertikální stabík i dal. Ono já jsem ve videu říkal, že na to mám vážený dělo, respektive recenzi. A nakonec jsem se rozhodl, že se na to fakt dám ten vertikální stabík, jelikož ten uh, aiming time je hrozný. A i když ho měříte, tak většinou všechno myslete, protože prostě RNG na tom tanku to je, to je něco zajímavého. Dále tady otázka, jestli nástroje nebo posílené pásy. Já říkám vždycky nástroje. Posílený pásy, ty mě přijdu úplně zbytečný, jelikož to platí. Když vás někdo detrekne a vy si pásy neopravíte, tak jak jakmile počkáte tu dobu opravování, že když se opravu automaticky, tak se vám opraví do původního stavu, jakože úplně nový. Ale to jsou jenom pásy, a já budu radši, když se mě opraví rychleji, než abych tam čekal, že jo, než mě, než mě detraknou znova a by the way, ty nástroje že ho platí úplně pro všechny moduly, které jsou. Takže podle mě je to mnohem užitečnější než ty pásy. Dál, systém doručení doplňků a nebo prvotřídní doplňky. Systém doručení doplňků vám zvyšuje, jakoby, zkracuje dobu obnovení, že když použijete repair kit, tak za jaklo se vám obdobít. bude to takhle díky tomu kratší. Tady prvotřídní doplňky vám prodlužou adrenalin, já to vozím, uh, teda já to nevozím kvůli tomu, že tady mám jenom adrenalin a nic jiného, že jo. Na takové chymeře tam bych zvážil uh, ty prvotřídní doplňky, jelikož přeci jenom já tam vozím, jak jsem říkal, ten reaktivní pancíř a adrenalin zároveň. Tady to nevím, proč to nemám. Každopádně, tady už vám to bude prodlužovat uh, adrenalin i ten reaktivní pancíř, a nejenom ten teda adrenalin. Ono systém doručení doplňků platí úplně na všechno. Budete mít rychlejší adrenalin a zároveň budete mít rychlejší repair kit. Ale jakmile máte takhle dvě věci, které mají nějakou dobu trvání, tak podle mě se trošku i víc vyplatí ty prvotřídní doplňky. No nic, já doufám, že vám tady to video pomohlo. Uh, doufám, že se vám teďka bude v bitvě dařit víc. Já doufám, že od teď už budete vozit to vybavení, budete vozit ty spotřební doplňky a zásobko. Jinak ještě ma uh, malá rada, takový no, typ. Doporučuju vám, abyste si vždycky dávali ty spotřební doplňky úplně stejně jako na všech ostatních tancích. Když se kouknete, já to mám v pořadí adrenalin, malý repair kit, velký repair kit. Dám si T3, 4 a mám to úplně stejně. Dál dám si E1 a mám to zase stejně. Tady jde o to, jak rychle budete reagovat v bitvě, že jo. Když vás autoloader detrekne a vy víte, že ho za dvě vteřiny vás střelí znova a vy se potřebujete co nejrychleji opravit, abyste mohli couvnout bez toho, aby vás znovu detreknul. Pokud budete mít opravy uh, jednou jako třetí, jednou jako první, tak když si uvědomíte vlastně, kde je máte, tak on si vás trekne. Takže doporučuju vážně vozit je na každém tanku úplně stejně, uh, abyste se nepletli. I když tady mám třeba adrenalin a tady mám obětší kapky, tak je mám zase na místě vlastně toho prvního spotřebáku. Já to mám jakože... Uh, první, místo, no, první spotřební doplněk mám na mezerníku, druhý a třetí mám kvěčko, Ečko. Že jo? to největší, respektive ten adrenal, adren, tady to je ten mezerník a zbytek kvéčko je to malý, a Ečko je velká oprava. Chápeme se, že jo. Je to takhle mnohem jednodušší, než abych vždycky přemýšlel, co vlastně dávám. Každopádně, jo, já vám moc děkuji, že jste koukali tady to video. Doufám, teda, že vám pomohlo. Budu moc rád, podpoříte palcem nahoru, je, jakože to je jediná moje motivace. do tvoření dalších videí, oni mi dávají docela zabrat, co si budeme. A u dalšího videa, který bude nevím, kdy se s vámi loučím, takže čau, čau, čau.